Čau párce, já vás zdravím u novýho videa. Dneska teda budeme už dělat nějaký úpravy tady na GTIčku. Nebo spíš opravy vlastně, jo. Když se dostaneme teda k té první věci, když jsem to auto kupoval, tak hnedka, když jsme na to s klukama koukali, tak se nám nezdálo to, že házela hrozně řemenice na klice, jo. Takže to jsme řešili, řekli jsme to pánovi, že se nám to nezdá. A tady můžete vidět, tady to je ta původní, mám dojem. Jo, to je ta původní. Tady můžete vidět ten problém, jo. Já jsem se bál toho, aby nebyla teda ta klika jako mohla. To už by nebylo dobrý. No pán teda byl naštěstí, prostě to se vám stane jenom v Německu, jo, že to vzal hnedka do opravny, normálně do dílny. A nechal to tam teda zkouknout a ty mu řekli, že teda fakt to není dobrý a nechal to teda vyměnit. Bohužel neměli jako novou, úplně nestihli to nějak doručit nebo co do té opravny a dali tam starší, míň bohlou. Nicméně furt to byl teda pro nás problém, že jsme jeli po ose, házelo to míň, ale furt to házelo, jo. Takže trošku jsem se toho bál, nicméně dopadlo to dobře, dojeli jsme, já jsem ji hnedka vyměnil teda. Já jsem objednal, čekal jsem na ní, mám den dva týdny, jo. Řemenice. Nevím, jak se tady to může teda vohnout, je to těžký a je to docela masivní jako materiál. Opravdu nechápu, jak tohleto se může vohnout a asi to bude jako nějaký problém tadyhle z těch motorů, fakt nevím. K čemu se dostávám teda jako dál, musím takhle, aby tady nebylo tmavý, že tadyhle ty motory nejsou tak obvyklý, nebo spíš tadyhle ty auta u nás ještě, každý ladí TDIčka, 1.8 turbo a tohle. A tady o tom já jsem psal na skupinu, že s tím mám problém takový, že to netáhne a nejede to prostě tak, jak má. Popsal jsem tam nějaký příznaky a jeden klučina mi teda poradil, což jsem se potom i dočetl, že by to mohl být tadyhle ten ventil. Takže ten jsem objednal, tady to je ten původní, co tam byl. Nicméně ten to nebyl, protože tady to už je ta novější verze, ta by měla být prý v pohodě. Ale objednal jsem to, vyměnil jsem to, nepomohlo to prostě, protože jsem nevěděl, jestli se tady to může rozbít nebo ne. A ta starší verze tady má takovou gumičku a v tom se to trhá, to je úplně ta původní, co se to tam dávalo a na to to prej taky docela hodně trpí. Od začátku jsme si teda mysleli, že bude problém právě někde jako v tlakovém tom potrubí nebo někde prostě jako, že bude problém s tlakem, ježiš, to není zaostřený. Jo. Takže potom jsem šel, kontroloval jsem všechny ty hadičky a tohle ty podtlaky. Nikde jsem nic nenašel. Potom jsem se dočetl, tady jsem si našel stránku, protože opravdu u nás vůbec jako o tom nejsou žádný jako zvěsti, takže jsem si našel tadyhle tu stránku a tady byly popsaný jakoby problémy nejčastější. Jo. Takže tohle to jsme taky jako kontrolovali tadyhle tu pumpu, která je tady, takže to bylo všechno v pohodě, protože tady jsou vidět i ty příznaky jako takovýhle, že to může být jako úplně prodřený, takže to nebylo, takže to bylo v pohodě. Potom tady, to je vlastně tadyhle ten diverter valve, nevím, jak se to jmenuje v češtině, opravdu jako, je to prostě senzorce na turbu tamhle. U té 155 kW verze a u té 147 tak je tamhle i u té pětky. Tady to je vlastně motor, co je v R-ku a v Pireláči mám dojem v 5C a je to tady umístěný, jo. Pak to tady je popsaný Edition 30 S3 Cupra. Ty to mají tady vepředu. Jinak je to takhle na turbu tady vzadu. Tadyhle to je ten původní, ten co by to měl být, vlastně ten se trhá takhle tady, to jsem se dočet jako. Takže toto nebylo taky, jo. Tady to jsem teda neskoušel, ten karbon, jestli tam je jakoby usazený. Mi tam něco spadlo, nevím, co to bylo. Jo, pak tady je ten PCV valve, ten jsem taky měnil, tady nám to trošičku jako foukalo, tady to těsnění, takže to tomu trošku pomohlo, nicméně ne tolik. Já si to chytnu takhle, abych vám to mohl zaostřovat. Takže ten jsem vyměnil taky, to tomu vůbec nepomohlo, takže jsem z toho byl opravdu smutný. Jo, tady už jsou všechny problémy mimo. Takže jsem musel hledat na těch anglických fórech, už jsem i byl rozhodl, že napíšu na nějaký Vortex nebo na něco, aby mi ty lidi poradili, protože už jsem opravdu z toho byl smutný. No a potom jsme se jeli projet jako s Maňasem, který má to GTIčko taky.
A jemu to dělalo dobrý zvuk jako do vejfuku, když to tady ten zvuk nebyl vůbec skoro žádný. Nebylo to prostě slyšet to auto, což tohle auto by mělo být slyšet. Takže už i Lukáš to předtím říkal, že by mohlo být ucpaný vejfuk, což jako jsem si říkal, že je blbost. Jako... Nicméně jsem sundal teda svody, říkám stejně, bych jako kupoval ty svody nerezový na to v budoucnu. Takže jsem je objednal rovnou a dneska jsem tady sundal teda tu část vejfuku. No a svíte, div se, přišel jsem na ten problém, proč to nejede. Je to zacpaný, jako solidně. Takhle, no a to je celý problém, si myslím. Proč to nemá zvuk a proč to hlavně nejede? Protože je mi divný to, že v počítači, bylo to napíchlý, na počítači jsme to měli všechno, prostě to nic za boha neukázal, žádnou chybu, to auto je úplně čistý a že to neukáže tohle, přitom tady je sonda tady, jo, a potom je ještě tamhle, takže to má dvě sondy a nevím teda, jestli má vypadat takhle, jestli to nebude vadit, snad ne, nevím, nechce si mi kupovat novou a prostě mě to překvapilo, jo, že takovýhle auto narvaný jako elektronikou, všelijakýma senzorama prostě a nezjistí to takovouhle závadu. Jo. Ono to něco propouštělo, něco málo, ale ne prostě tak, jak by mělo. Takže já tam dám normálně svod, jednoduchý byste jedl z těch blbostí, že jo, aby to mělo hezký zvuk. No a to je celý problém, takže opravdu jako mě to dostalo, byl jsem z toho špatný teďko. Teda už jsem klidnější, že by to mohlo být tohle, protože turbo tlačilo 1,5 baru. To jsem bral jako poslední možnost, že by teda mohlo být špatný turbo, což by nebylo úplně dobrý a hlavně levný, že jo. Takže já počkám na svody, ty budou ve středu, dneska je čtvrtek, takže si 5 dní počkám, 6 dní nemůžu počítat. No a budeme pokračovat dál, takže tady to byl úvod do vlastně řešení problému, proč nejde mé 6 GTI, jo. Takže budeme pokračovat teda dál, no. Takže snad problém bude vyřešen. No takže párci, máme tu další update. Dneska je středa, přišly svody. Nicméně na internetu jsem našel inzerát, který prostě se jako, no nedalo se mu prostě odolat, takže jsem koupil ještě jednu sadu speedlinu, protože já jsem stejně chtěl vyzkoušet černý vnitřky na autě, já jsem nikdy neměl černý disky, ale nemám rád, když vlastně ten střed je tmavší než ta guma, protože to hrozně zanikne a tady je límec, takže se to trošku rozbije. Chtěl jsem to vyzkoušet, když tak se nalakuju do něčeho jiného. Přišlo mi škoda lakovat tamty zrovna dvakrát, když tadyhle ty byly za jako hodně dobrou cenu. Bobutý navíc, takže jednu sadu buď nechám na Passatu, anebo ji prodám, uvidím ještě. Každopádně prostě práce na tom je, jsou samozřejmě od obrubníků tady vzaný, ale to není žádný problém, že jo, to už jsme si ukazovali tady na tom kanále, takže vyndám z toho nejspíš jenom ty středy a dám si to tam na ty a bobuju to tamhle na to. No, tady vlastně přišli teda přišel ten downpipe nerezovej. Myslím si, že bude svítit kontrolka motoru, nicméně to by se pak muselo upravit jako softwarově. Ale bral jsem teda TA Technics a to zpracování jako se mi zdá jako fajn. Dost lidí si to teda chválilo, ty svody nerezový. Takže jsem říkal, že to zkusím. No, pěkný macek. Dál jsem teda tady objednal, myslím si, že to bude teda málo. Tu pásku, to jsem možná trošku neodhad. Takže omotám, co půjde a potom zbytek domotám prostě na autě asi. No a pomalu se teda do toho pustíme. Oni asi přijedou kluci, takže mi s tím pomůžou. Jinak jsem tady krásně doleštil tadyhle ty držáky. Jo, sice to nebude vidět, ale krásná práce. Potom ještě, co jsem vám neříkal, co jsem dělal, tak doporučuju, u každého auta jsem to říkal, sundat podběhy, plasty, co jsou tady, bylo tam neskutečně bordelů. Já už jsem to celý vyčistil, protože mi to nedalo spát, je to krásně čistý tamhle, jo, můžete to vidět. Bylo tam fakt neskutečně moc bordelů, takže, no takže teďko se teda pustíme do práce, jdem makat.
Takže po krásném incidentu, co se tady stal, který vám nebudu ani ukazovat, jdeme vyzkoušet teda ty svody, jak jsme je namontovali. Já to mám zmatovat, ty vole. Takže auto už funguje konečně jak má. Zvuk to má taky docela dobrý, nicméně ještě na to budu dávat nějaký laďák. Takže aby to mělo takový hlubší zvuk, je to takový, prostě furt se mi to nelíbí, nebo takhle, není to furt podle mých představ, jak bych si to já představoval. Jestli dává smysl, asi moc ne, ale to je jedno. No prostě bude potřeba tam prostě dát laďák. Nevím ještě od jaký značky vůbec, možná to ani značka nebude, fakt nevím co, najdu za dobrý peníze, tak to tam půjde. A co bude mít jako nějaký dobrý zvuk, většina se z toho dá najít na YouTube, takže tak. Další věc teda, co jsem tady už nakous, tak byl Prospekt 35 Yare, jo. Když já to musím tady dát někam, aby se mi to neušpinilo. Jsou klenoty tohle. Jo, takže tady mám krásně i s ceníkem normálně. Akorát tady není bílej, je tady furt sami červený, takže dělali se vlastně ve dvou barvách, jo, ty kola. Byly tmavý a takhle stříbrný, co mám já. Takže takhle. No, já si myslím, že velká paráda. A tohle to jsou ty sedačky. Já myslím, že jsem jenom sám Remo, nebo tak nějak. Takovýhle vzor maj. Tak to by se mi líbilo, no. To mě trošku takhle vlastně vypadá, no. Takhle přesně, tohle. To je úplně jako vrchol, co se mi jako líbí, no. To jako bylo fajn. No, tohle jsem bych taky chtěl sehnat, no. Tady je ten ceníček. Nic moc ještě úplně jako... No, hele. Základ. Bez přída, bez těch. Bez přídavků, hele, krásná práce. Takže, si dám ještě, jo, to už jsem ukazoval, Candy Vice, to je moje barva. No, tady si dali další. Ještě, co jsme se shodli s klukama, tak ta šedá barva, co na tom je, tak ta vypadá taky moc dobře. Včera jsem ještě byl na bleších trhách, tak jsem to sehnal tadyhle z toho, to jsem říkal, dobrá rekvizita tady do garáže. Takže to nechám takhle, no a my budeme pokračovat příště, já už jsem tady nakoupil zase kola, takže do toho já už jsem se pustil, to uvidíte příště, nicméně nebude to žádný obsáhlý, protože to už jsme tady dělali několikrát a myslím si, že by vás to ani nebavilo. A no, já děkuju, že sledujete novej projekt a doufám, že se vám to bude líbit, protože ještě jsem to nenahodil. Já vlastně jsem si tady to auto nadělil k mým narozkám, takže jsem si udělal trošku radost, sice předem, před narozkama jsem si dodal předem, no ale udělal jsem si takhle radost a jsem rád, že už to konečně jezdí, že ten problém je vyřešený, protože to mě docela jako štvalo, že jsem si koupil zase další krán, který nepojede a bude to stát plno peněz to jako opravit, ale nakonec teda všechno dobrý, no a snad tenhle týden bych to mohl přihlásit. Nebudem to prodlužovat zbytečně a já se na vás těším příště u dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj.